schönen Nachmittag. Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, Sehr geehrte Damen, liebe Herren und liebe Gäste, dovolte, abych vás přivítala v kostele svatého Jakuba Většího v Mrzlicích. erlauben Sie mir, dass ich euch begrüßen darf in den Kirchenräumen der Kirche des Jakobus des Älteren oder Größeren. Sešli jsme se na 7. ročníku setkání rodáků přátel Hrobčicka. Wir trafen uns das 7. Mal auf die Begegnung mit den Freunden und Gebürtigen hier dem umliegenden Dörfer. Dnes můžete shlédnout výstavu pod názvem Pohledy do historie Hrobčicka. Heute könnt ihr besichtigen eine Ausstellung über die Sicht, über die Übersicht über die Städte, die Dörfer von Hrobčic und Umgebung. Na její přípravě se podílelo občanské sdružení na záchranu kostela svatého Jakuba Většího v Mrzlicích. Es beteiligte sich bei der Ausstellung die Mithilfer und die was geholfen haben zu der Rettung der Kirche des heiligen Jakobus des A občanské sdružení na záchranu kostela svatého Prokopa a ostatních kulturních hodnot v Muchově. Und der Bürgerverein für die Rettung der Kirche der Prokopiuskirche, den heiligen Prokopius in Muchov. Vše probíhalo za podpory domovského spolku Heimatkreisverein obce Hrobčice a Česko-německého fondu budoucnosti. Es ist alles gelaufen durch die Unterstützung des Heimatgesellschaft, des Heimatsvereins Berlin, obce der Gemeinde Hrobčic und des Tschechisch-Böhmischen Fonds der Zukunft. Celá akce se koná pod patronací senátora Jaroslava Kubery. Ráda bych také poděkovala učitelkám a dětem z mateřské školky v Hrobčicích za výzdobu, kterou nám vyrobili. Die Aktion läutet unter der Patronation des Patronates Senator Jaroslav Kubera. Gerne möchte ich auch danken der Lehrerinnen und Kindern aus der Kindergarten in Hrobč für die Ausstattung. Die haben auch die Kinder was gearbeitet, die Ausrichtung. Vážení a milí hosté, nyní je pro vás připravená hudební lahůdka v podání Štěpánky Ordošové, hra na housle. Sehr verehrte Gäste, jetzt ist ein musikalisches Leckerbissen zubereitet von Štěpánka Ordošova, die spielt die Geige und Helena Vlahačová auf Klavier. A Helena Vlahačová hra na klavír.
Šanovnou Paluš. Vítat vás v prostorách kostela svatého Jakuba Většího v Letnici. A to u příležitosti vernisáže výstavy s názvem Pohled do historie obce Hručická. A to v rámci již 7. ročníku podzimního setkání rodáků a přátel Hručicka. Také zdůraznila skutečnost, že výstava je unikátní a jedinečná tím, že nám umožňuje nahlédnout do naší minulosti a tím zjistit, kdo jsme. Zdůraznila, že tím, že poznáme svoji minulost, dokážeme posoudit přítomnost a ovlivnit budoucnost. Dále pak seznámila přítomné s tím, že finanční prostředky pro letošní rok se nám podařilo získat doslova na poslední chvíli, a tak jsme letos zajistili opravu střechy na sakristii a příští týden budou zahájeny práce na rekonstrukci kopule ve věži kostela. Nyní promluví předsedkyně občanského sdružení na záchranu kostela svatého Krokova a ostatních kulturních hodnot v Krkově a starostka obce Hroučice, paní Jana Sislová. Tlumočí paní Brigita Janovská. Vážené dámy a pánové, milí rodáci, přátelé a hosté. Jménem obce Hroučice vás srdečně vítám na zahájení výstavy s názvem Pohledy do historie obcí Hroučicka, která se koná pod záštitou teplického senátora Jaroslava Kopely. Připomněla také, že výstava je ukázkou pěkného vzhledu našich obcí v minulosti, ale i mírového soužití Čechů a Němců po celá staletí. Vždyť také většinu fotografií a pohlednic poskytl spolek německých rodáků Heimatkreisverein Billin. Některé pochází ze soukromých sbírek místních občanů. Za jejich ochotu všem poděkovala. Závěrem popřála návštěvníkům výstavy hluboký zážitek. Následující den se účastníci sešli k žehnání kříže na Mrzlickém hřbitově. Stačí položit, já vím, že tak prostě nemůžu se věnovat vůbec. Vážení přítomní, náš slavnostní akt zahajujeme citátem sestry Marie Andrej Stratmann. Sehr geehrte Anwesenden, unseren Festakt beginnen wir mit einer Zitation von Schwester Maria Andrea Stratmann. Národa k národu, ten nevznikne sám od sebe. Musíme jej chtít. Každý jednotlivý pilíř musí být usazen. V duchu této ušlechtilé myšlenky vyzněl celý projev koordinátorky. Vyjádřila rovněž přesvědčení, že 7letou spoluprácí s našimi německými přáteli jsme takový pilíř usadili. Dnešní akt žehnání společného kříže budiž toho dalším neklamným důkazem. Tento kříž, jako i další křížky a drobné sakrální památky v Mukově, Razicích, Hetově, Chouči a nejnověji i v Červeném Újezdu a Mirošovicích, byly obnoveny z občanské iniciativy posledních let na náklady obce Hroučice. Dále paní starostka řekla, že zdejší kříž bude požehnán k úctě českým a německým obětem světových válek a k úctě našich česko-německých vztahů. Zdůraznila, že 100 let od vypuknutí první světové války vnímáme jako téma, které lidstvo již nikdy nesmí dopustit. Toto bude symbolicky stvrzeno společným položením kytic. Liebe Freunde und Partner der Gesamtgemeinde Hropschitz, sehr geehrte Frau Bürgermeisterin Sislova, sehr geehrter Herr Pfarrer Frey, verehrte Frau Janowska, verehrte Anwesende. Poslední zdravici
přednesl předseda krajanského spolku Heimatkreisverein Billin, pan Josef Lipscher. Shromaždili jsme se k žehnání nového kříže. S vírou, s velkou úctou si připomínáme, že na kříži dovršil náš Pán Ježíš Kristus dílo své lásky. Chceme tuto chvíli prožít s opravdovou vnitřní účastí, aby nám tajemství kříže jasně zazářilo v životě a my poznali, jaká z kříže pramení síla. Modleme se, Bože, tvůj syn smířil svou smrtí na kříži celé lidstvo s tebou. Vlastní kříž. A po cestách evangelia šťastně dosáhneme nebeské slávy. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Na přímluvu svatého Jakuba, patrona tohoto kostela, tohoto místa, požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Dobrořečme Pánu. Bohu díky. Dank sei Gott.